Vítám vás dneska u dalšího videa. Dneska to je další fotbalová challenge, ale nejsou to penalty. Dneska to bude od ligového hráče Jana Mejdera nebo Magiciana. Bude to fotbalový filtr World Cup. A dneska jsem tady, možná jste viděli dřívější video tady s Vajnosem. Čau lidi. A s ním tady budeme si navzájem sobě kopat penalty podle toho filtru. Takže já teď tady jdu nastavit věci a uvidíme se teď zázračnou věcí, což se jmenuje střih. Tak teď už vlastně uvidíte, jak to budeme kopat. Ale čau lidi. Chci se vám jenom omluvit, protože nějakým nedopatřením se mi ztratily záběry z telefonu, kde jsou ty filtry. Takže máte jenom zvukový záznam z těch filtrů, kde ani není vidět co to, tak já vám vždycky na tu obrazovku napíšu, co mu padlo v tom filtru. Takže ještě jednou se vám za to moc omlouvám, ale v dalším videu doufám, že se to nastane už. Takže tady teď vidíte vizuál vlastně, no ne teď vám to ukážu, pak uvidíte vizuál, kde kopou všichni, takže doprostřed dubela, bereme to z to pohled, takže vy to jakoby máte obráceně. Tady vprostřed dubela. Zde je kdo? Mbappé. Zde je Kylian Mbappé, neboli Michelangelo. Tady vpravo dolů je Valencia. U vás to je vlevo, že jo, ale pro nás to je pravo, protože my kopeme vlastně na tu stranu. Vy to máte zezadu z brány. Tady nahoře je Bale a tamhle Ronaldo. Tak ještě máme random, což je, můžete kopnout kamkoliv. A astronautu, že to prostě musíte odkopnout úplně někam dopryč. Takže jo, já si myslím, že se na to můžeme vrhnout. Tak jo, tak v minulém videu byl první, nebo si střihneme? Jo, střihneme si. Raz, dva, tři, teď. Raz, dva, tři, teď. Jo, okay, tak si vyber. Tak jo, tak já budu první střílet. Dobře, tak já půjdu první do brány a budeme zase dodá prvních 5 gólů. Okay. Takže půjdeme na to, protože na série se to hrozně blbě počítá. Takže já to spíš dělám jako na góly, takže to je takový jako... tím poznáte moje video, prostě to je vždycky na góly, ne na série. Takže jo, já jdu do brány a si vlastně... Mám si teda nějak zapnout. Tak jo, tak jdeme si zatočit, co mi padne. Takže uvidíme. OK, to je vlastně asi nejlepší, co mi mohlo padnout hned na začátek. Random. Ty vole. To přišlo sus. OK. Vím kam to kopnout. Ne, já to kopnu nebyl. Ale já to hlavně kopnu blbě. Koho si kopal? Valenciu jsem do toho, jak to kopnu prostřed, ne? Aha, tak jo, tak... Ty vole. Tak stejně nebyl. Takže let's go. Tuhle penaltu jsem chytil a uvidíme, jak do mě teď padnou. OK. Vlastně na World Cupu vůbec nic neudělal. Vlastně dal jenom penaltu ve finále. Tak uvidíme. Kámo, já šel doprava, že to bude Mbappé, ty. Nevadí. To byl debela, víš? OK. Bruh. Dobře. No to půjde, bude to těžký. Ty vole, co to meleš, ty vole? Ti nerozumím ani slovo, co jsi to říkal? Jo, takže jdeme si losnout další penaltu. Teď jsem měl štěstí, že Kuba měl astronauta a uvidíme, jak dopadne mě. OK. Za mě dobrý pick, uvidíme. Random. Cože? OK. To vím, kam to kopnu. Dobrý. To byl. Já mám Valencia, do toho dal hrozně moc velkou ránu. Takže teď jsem měl štěstí zase, Kuba nedal svoji penaltu, takže vedu 2-0 a teď doufám, že mi padne něco dobrýho. OK, nevím, jestli to zvládnu jí kopnout, ale doufám, že jo.
Bail. Ty, ale to bylo těsně. No to nebylo těsně, já jsem to koupil úplně do hoven. Bruh. OK. Dobře, to půjde. Ty vole, Kámo, druhý astronaut. to si děláš srandu. Seru. Dvakrát vypadnu v lanci a dvakrát astronaut. Sin City wasn't made for you. Jo, tak jdu si zatočit další penaltu a uvidíme, jak to padne. OK. To půjde. Ty vole! Co to bylo? Ronaldo. A to se děje. Vůbec. I kdybys to trefil. Já vím, já jsem jí špatně nakopl. Nevadí. Teď režim je důležitý. Teď režim je důležitý. Jsi nějaký banger. Tak pojď. OK, to by actually šlo. To byl Bale, kámo! Já myslel, že jsi měl toho Valenciu, jak jsi řekl. Toho taky. Tak jo, tak Kuba nedal, sice měl Bejla, měl to fakt jako kousek, ale vidíme, jak to, co jim podle mě. OK. Uvidíme. Řekni mi, co má? Tam? Dík. OK, jdeme si zatočit. Pojď. Jo, to vyšlo. OK. Jo, tak jdu na ní. Teď potřebuji fakt něco dobrýho. Mohlo to být lepší, ale... Tak uvidíme, co vypadne. Bruh. OK. Tak uvidíme. Pojď, točíme. Točíme. OK, to vyšlo. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Co děláš? To byl Bale, kámo. Chtěl Bejla. Uvidíme, kdo mi padne. Kuba má pořád Bejla, on ho umí, ale nedá ho. Teď to bylo břevno, tak uvidíme, co tak padne mně. OK, tak možná výherní penalta. Bruh. Kámo, Ty vole, ta byla dobře. tak jo, tak jdeme další. OK, to by šlo. Já dal gól? Kámo. Oh my god! Wow! No, takže teď jsem měl docela smůlu za brankáře, tak uvidíme teď, kdo mi padne. OK, tak. Ty vole, kámo, já jsem triple, kámo. Nepočítá se, jo. No, Valenciu, měl jsem jí Bejla. Jo, natáčí to. OK, to vyšlo. Uzná se to? Jo, asi jo. Tak 4-3. Ona byla trošku asi, ona byla tak nějak na půlce. Byla na hraně. Tak jo, tak uvidíme, co mi padne teď. Pojď. Trochu rychleji, tak to stihneme natočit. OK.
já se s vámi pro dnešek loučím z tohoto videa. Já se omlouvám, ale prostě s těma filtrama ztratil jsem i konec, takže teď musím dotáčet. A já se s vámi loučím, těším se u další videa. Dobrodošli.